se, já jsem Šibrejka, dneska jdu Šibrejko z Minecraftu a dneska budeme pokračovat v mapě Enderman Heists, což je taková mapa, ve které momentálně vykrádáme, nebo snažíme se vykrát Endermaní mafiální rodinu, protože oni mají u sebe nějaký drahokam, který prostě chceme dostat. No a na to samozřejmě musíme se samozřejmě nějak připravit, takže teďko minule jsme teda získávali nějaký informace, jak se k tomu můžeme dostat. Dneska by jsme měli sehnat nějaký informace ohledně sejfu, jak bychom se do toho sejfu měli nějak dostat. No a v příštím dalším díle, teda nevím, co budeme dělat, jestli už budeme teda vykrádat, nebo ještě budeme skát nějaký informace. Vůbec nevím. Ale jsem na to hodně zvědavý, lidi, pokud i vy se na to těšíte, tak určitě nezapomeňte to hodit like, když tady bude samozřejmě 800 lajků jako vždycky, bude to vážně paráda a jdeme se do toho rychle vrhnout, takže tady musíme rychle dát Begin Heist a jdeme na to. Už zase nastartováváme teda motor, paráda. Se mi hrozně líbí, no, to já jsem to říkal už minule a hrozně se mi to líbí, hej. OK, jsme v nějaký laboratoři, máme teda... Head through reception and follow the main hallway till you reach the security gate. No, slyšeli jste to sami. Máme momentálně jít, projít tady touto laboratoří, máme najít nějakou místnost, ve které teda budou informace ohledně toho sejfu. Takže jo, jdeme na to. Máme tady zároveň získat 8 nějakých collectible gemů, což jsou v podstatě takový ty bonusy, což jsou tady tohleto, máme jich získat celkem 8, což bude teda celkem zajímavý, protože to bude asi tím pádem velký level. Ale uvidíme. Máme teda jeden diamant. Tak, jsou tady nějaký endermeni nebo nejsou? Zatím to teda vypadá, že by tady teda žádný neměli být. Zatím teda žádnýho jsem tady teda nenašel. Ale předpokládám, že tady nějaký budou, ale uvidíme ještě, jak to dopadne, ty krása, to je hustě, jak to je postavený, ne? No postavený, jak je to udělaný prostě, že to je fakt nějaká laborka. Vypadá to fakt parádně. Tak, dostali jsme se do nějaký místnosti, větší. Tady máme Office 3C. Lovely. Just don't cause a scene, okay? The Skellies ain't got the cleanup crew that they used to. Use the labs off to the side of the hallways to get past the Enders. Jo. No, takže máme tady teda všude Endermany. Což teda není moc dobrý. Woo! Kámo, cápek, hej, přiškujte ke mně. Do hajzlu on mě viděl. No. Musíme se teda nějak přes ty Endermany dostat, což teda jako podle mě nebude jen tak jednoduchý. Nicméně, já tady teda takhle to krásně proskáču rychle, abychom se sem teda dostali zpátky. A musíme si teda dát pozor tady na tohle Endermana, co teda k nám momentálně jde. Až půjde zpátky, tak se teda můžeme tady nějak prohnat, nebo prohnat, můžeme tady tudy projít. Dobroš. Teda aspoň já v to doufám, že dál jakoby tady pod tu čáru nepůjde. Nevím teďko vůbec. Schválně. Uvidí mě, nebo mě neuvidí? Dobrý, nevidí mě. Takže můžeme jít tudy. Projdi tady a cajk. Dobrý, dostali jsme se tam dál. Tady teďko otevřu. Počkej, dejte jí náhodou nějaký. Je tam Enderman. Hej! On mě zahlídnul. Do háje, ale máme tady checkpoint, že jsme momentálně tady. Ale počkej, tady vlastně vidíme přes tohoto sklo, jestli tady je ten Enderman nebo není. Až se otečí, tak půjdeme. Hele, tak. A můžeme jít. Ale no tak! Jsem musel sníkovat, to je hrozný. On se otočil dřív, než jsem to teda já čekal, no. Nebudu sníkovat, já budu, má to tady proběhnu. Čus, dobrý. Tady máme Office 3D, takže máme tady nějakou další kancelář. Ale není tady teda vůbec, tam je Enderman. Počkej, ten si mě teda nesmí všimnout. Jinak by byl teda problém. Počkej, takže... Hey. Ale no tak. Nech mě bejt. OK, vrátilo nás to teda zpátky. Pojď. Hey. Ale. Hrozný. Fakt šílený, ty kráso. Je to tady hodně těžký. Ale jako osobně jsem rád, že vás to jakoby nehází nikam. Třeba úplně na začátek, jo? Že by vás to řekl, ale ne, prostě podělal z toho, tak si to dejte i od začátku. To jsem rád, že máte nějaký ty checkpointy. Protože kdyby to bylo bez checkpointů, tak by to bylo pěkně těžký, jako. Hele, tady máme laboratoř nějakou. Nebo tady nějaký collectible, není tady vůbec nic, a tak nevadí. Tak, co máme tady?
Žádný bonus tady taky není, tak nevadí. Pokračujeme dále. Co tady? Speaks. I'm at the gate. It's locked. Jo. Based on my intel, technicians in a lab next to you should have the proper clearance through that gate. Why don't you sneak in there and see if one just so happened to leave their key on their desk? I'll take a look. Jo. Tady máme teda office číslo 2. Jenže máme tady nějakého dalšího Endermana. Ten teda nechodí, což je teda paráda. On je otočenej. Máme tady získat teda nějakou kartu, kterou bychom se mohli tam teda snad nějak jako dostat právě přes to. Protože tam je teda nějaká brána, která je zamčená. A je právě na nějaký ty, na nějakou kartu. Takže tu kartu teda musíme nějak získat. Jenom teda jako by mě docela dost zajímalo, kde ta karta je. Ona bude na 100% tady, jo. Já už to úplně vidím, ty krása. Pojď sem, hele. Šup, otevři to. A máme zelenou kartu. Keep following the main hallway and use the labs as cover if needed. The tech lab should be further down. We need to get a key from there to get into office 7A. OK, máme se potom dostat do nějaký kanceláře 7A. Nicméně, já tady teda půjdu pomalu, aby si mě náhodou nevšimnul, ale máme tohleto tu kartu teda použít na ty dveře, takže to podle mě bude... Ježiš, má ještě pomalu. Podle mě to bude teďko easy. Tak, zavři za sebou! A dostanem si tam, takže schválně, jak to bude fungovat. A, ah, je to otevřený. Ale no tak, už zase. Že si musím dát pozor tady na tohohle Endermana, boha. On mě zase tady uviděl, to je hrozný. Musím si dát pozor, prosím tě, vypadni. Díky, odešel. A... Bože, jako jak to mám proběhnout, to si děláš fakt ze mě legraci, ne? Takže počkej, F5, jednoduše, budeme takhle koukat zase, jo? Neuvidíš mě, ti říkám, že neuvidíš. Dobrý, neviděl mě. To je další Enderman, děláš si ze mě legraci, prostě kde oni se tady berou, oni jsou tady úplně totálně všude. Je hrozný. Ale dobrý, prošli jsme to. On je teďko tady, do háje. On byl otočený směrem ke mně, ne? Myslím si, že je. Jo, je otočený ke mně. Tak já počkám, až on teda přejde. Good. A pojď. Break room. Hey. Ale... Kámo, vážně mi to dostal až sem. Bože můj, to je fakt je to normálně o nervy. Jednoduše, je to o nervy, úplně total, ale hej, no co mám dělat, hej ty kráso. Počkej, F5, ok. Kouká sem. Počkám si a jdeme. Ok. Až se rozeběhne, tak půjdem. Nebo rozeběhne, až půjde, tak půjde, tak. Krása. Tady je teda Enderman, jo. Nesmím tam teda vlítnout. Tamhle je, vidíte ho tam. Tady je další Enderman, ježiši Kriste. No má, nechápu, jak to mám všechno tady procházet, hrůza a děs. Tak, on tam teďko čumí. Okej. Okay. Počkej, schovám se tady za listí, jo, to mě neuvidí, doufám. Good. Ale no tak! Kámo! Ale, já úplně, já se tam prostě plazím skoro po zemi, jak to mám projít? Vůbec totálně nevím. Nevím, jak to mám projít, ty kráso, je to hodně těžký. Fakt je to hodně těžký. Tahle ta mise a jako docela se bojím toho, jak to bude těžký potom, jako jo. Takže... Pojď, paráda. Možná můžu jít tady normálně pěšo, jo, takže, no, pěšo. Jakože, nemusím to nějak hrotit. Tady bych možná měl se trošičku přikrčit, ale nebudu to teďko řešit moc. Tak, good, a teďko běž. Dobroš. Schovej se. Dobroš, tak počkej, F5 si dej. A půjdeme teďko tímhle tím směrem. Je otočený.
tenhle je taky otočený a jdeme tudy. Hey! Já si fakt legraci. Ale počkej, jo, mám checkpoint, paráda. To už jsem si říkal, ty kámo, kdybych neměl checkpoint, tak bych tady s něčím hodil. Na féra. Hele, počkej, pojď. A čus. Dobrý, tak jo, to byl break room a my se musíme teda tady dostat dál. I've reached the tech lab. The key's stored in the back. Look in there. OK, locate the key to office 7A. V té laboratoři by to teda mělo být. Ještě další Enderman! Tady je, počkej, projdi tudy. Tady bude klíč. Purple key card, mám kartu. Head back out to the main hallway and continue to follow it. You should find it on the right hand side. We're gonna use the ventilation system in the back of the computer room to get to the design department. Takže dobrý, máme teda tu. Počkej, go to office 7A and enter vents. Dobře, máme teda použít, no jít do té kanceláře 7A. A máme použít ventilaci, takže to bude celá zajímavý, ještě jsem... Dobrý, ale mám to, paráda. Já jsem se bál toho, že to má ztratím zase, že nebudu mít tu kartu. To už by mě fakt omylo. Ale dobrý, máme kartu. A půjdeme teda do kanceláře 7A. Jenom teda to tam musíme teda najít, kde to teda vůbec je. A, kancelář 7A. Ježíš, zase těch Endermenů. Teď bude bonus, jasný. Myslel jsem si to dobře. Tak, musím to teda nějak teda obejít. Ne! No tak, kámo! O co, že tady někde bude? Tady máme Endermana, který chodí. Tamhle ten stojí. F5-ku, OK. On chodí do kolečka. OK, tak v podstatě, až on to... Bože můj, já už jsem si myslel, že když on teda chodí do kolečka, takže já bych v podstatě mohl jít za ním. Uděláme to jednoduše. Půjdeme normálně za ním. A... Dostaneme se tady do těch... Už to vypadá pěkně děsivě. Dostaneme se sem. Tak, tady si zavřu. Otevřem si. Sem jsme se podle mě... A tak ne, sem jsme se dostat neměli, protože tady mám okádion bonus. A tak vůbec jako nevadí. Mám se podle mě dostat někam sem. Oh. Další Enderman. Počkej, F5-ku. Tady bude obcházet na 100%. Ježíši Kriste. Toto je daleko těžší než ten první level, ty kráso. A tak nevadí, no. Tady on sem čumí. No, já jsem si to myslel. Kámo, já budu muset jít někudy úplně totálně nudy. A zase Office 7A. Bože můj. Projdi, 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 tak. Teďko tudy. OK. Ne, teď se nechytí, prosím tě. Dobroš. Já počkám, až on to obejde, půjde tam. Tak já to oběhnu za ním. Tak, už jde tam, já to oběhnu tady. A co teď? Jenže počkej, já jsem to oběhnul blbě, já jsem teda byl v 7Ačku. Tady je 7Ačko, a co já tady teda mám teda najít? Mám tady najít nějakou věc? Tam byly teda další dveře, abych se přiznal. Takže možná, že jsem měl teda jít teda úplně někudy jinudy, jo. Takže... To se asi možná tady spletl, no, možná jsem se měl jít. I'm at the vents. Jo. Climb up and take the first left. That'll take you towards the designer lab. OK. First left. Což je tady. Tož já jenom doufám, že dočku dáme, jo. Jestli to nedáme, tak to bude pěkně v řiti. Jestli se tady ztratím. A je to voda. Už to chápu, no, to je dobrý. A oh, to je paráda. Jestli si mám otevřít. Aha. Be careful, John. Don't fall off here. Just shimmy along the beams. I don't shimmy, Speaks. That's not something I do. Stagger, wobble, oscillate, flounder. I don't care. Just don't fall. So what am I looking for then?
On the other side of the hall is another vent. That's your access point. Jo, takže mám jít tady tudy tím pádem. OK. Prostě musíme to tady nějak obejít, musíme se tam prostě dostat, jo, jako to bude ještě docela zajímavý. OK, tudy. Jsem tady. I'm in the designer lab. The vault spec should be in a lead designer's office just to the left of the room you're in now. Might be locked though, hey. But these endermen seem really prone to leaving their keys in convenient places. Not convenient enough to leave the doors unlocked in the first place though. Pro někde vlevo. Find the key to the key lead or designer office. Sem musíme najít klíč. Storage, hele, storage, tady něco bude. Hele, máme tady collectible, paráda. Tady na 100% bude schovaný teda klíček, říkal prej. Hele! All right, I have the keys. Mám klíč. Head to the lead designer's office now. Tak, teďko se musíme jenom dostat sem. Odemkni to a dostane se tam rychle. Pojď, paráda. Zavři to. Co vůbec tohoto, OK. Co tady máme? EN01, SK70, EN52 a tohle. Model, right? Yeah, you have the specs? Mám telefon. I'll fax them when I get there. Good work. I'll be in touch. Paráda! Dali jsme to, takže získali jsme teda informace o tom našem trezoru. No, safe. Který teda máme potom jakoby následně teda otevřít. Takže jsem na to osobně celkem zvědavý, co se bude dít teďko, hej. Takže volá nám znova, nebo ne? A už volá. Nice job in securing the vault specs, John. We'll be able to crack this bad boy open in a jiffy. My contacts finally got back to me about the location of the mansion floor plans. Let me guess. We need to break into somewhere to get them. Hey, 500 points to this guy. We can get the floor plans by breaking into the headquarters of Ellis Newman and Dwight E. Raskin Manufacturing Association and New Structures, or Endermans for short. Here's the catch. Even though it looks like a commercial office building from the outside, get this, John. Inside is a highly secretive and secure operation the Enderman family uses to launder money. Who'd have thunk it, eh? Yeah, I know the place. Fifth Street, near the Italian restaurant. That's the one. Now the CEO keeps the most important floor plans locked inside his office. We'll need a break-in. Shocking, I know. Make sure to review the information you've gathered so far. Let me know when you're ready, then we'll get started. Yeah. Okay, takže máme tady teda další misi, že máme tady jít do nějaký teda budovy, kde teda evidentně endermeni perou špinavý peníze nebo co. A musíme tam podle mě asi něco získat, já teďko osobně nevím co mám tam získat, ale rozhodně prostě to budeme asi prostě potom potřebovat. Nicméně, ale tohoto budeme dělat asi až příště, protože tady ta mise byla docela dost dlouhá, osobně si říkám. A ta další podle mě bude taky hodně dlouhá, takže máme se rozhodně co těšit a podle mě to bude už jen tady tahleta mise a potom půjdeme na finální heist. Takže podle mě tahleta menší miniserie z té mapy bude mít 4 díly, takže paráda. Nicméně to bude všechno z tohohle videjka, já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte lajka, my se uvidíme někdy příště u dalšího dílu. Čus!